Entendi. Tá bom, cadê o Bolsó? Mas, Patrick, cadê mais um pronto? Cadê o Bolsó? Neřešte ten problém tady ten tým. Ke mě bav arzenálem. Kde je? Tady ty kde jsi ty Goldfinger? Ne, já jsem píča. Ne, my víme, že jsi mudrá sova. Ale tak když se první vole, máte skupený negiv. Tam je kolo, Rambo. Volkuj, volk. Já mám negev. Pičo, tak si pičo, volkuj. No, svičí nám to. Ty negev? Ne, volkuj. Nice. Stand beat the game. Oh, pojď. Nice. Last. Kde je last? Aim. Defuzuj. Defuzuj. Tak defuse! Katy! To je jedno! Je v katoch. Jo, a on má zadefuzovaný bomby, když jsem zabil 3. Já ho zabiju toho čuráka.